Plesová sezona ještě neskončila, už nyní lze ale konstatovat, že do Mladé Boleslavy díky ní dorazilo mnoho hvězdných hostů. Patřila mezi ně kapela Milli Vanilli. Nám se podařilo natočit exkluzivní rozhovor. Skupinu vytvořil roku 1988 manažer Frank Ferien, a to ze dvou zpěváků, tanečníků a modelů. První album zaznamenalo obrovský komerční úspěch a skupina byla nominována roku 1990 na americkou Grammy v kategorii nejlepší nový umělec. To se jí ale stalo osudné. Právě při jejich vystoupení na ceremoniálu vypátral jeden z novinářů, že skutečným zpěvákem Milli Vanilli není ani jeden z jejich dvou oficiálních členů. Toto odhalení spustilo jeden z největších skandálů v dějinách hudebního biznisu. Ferien se pokoušel hudbu připravenou pro Milli Vanilli zachránit novými projekty, ale nepříliš úspěšně. Růžový nebyl ani osud tanečníka Roba Pilata, strávil 3 měsíce ve vězení kvůli napadení a vandalismu. V roce 1998 pak zemřel na předávkování drogami. Jeho kolega Fabrice Morvan sice dopadl o něco lépe. Natočil své vlastní album Love Revolution. Návrat na přední příčky hitparád se ale nekonal. Po mnoha letech je možné kapelu opět potkat na pódiu. We change the music style. We don't want to stay like Milli Vanilli. We play the jobs because people like the songs, but we produce new songs. And this year we will have new songs to produce for John Davis and Fab Marvin. We work with with young DJs, and they like the voices, and we do new music. So we looked in that direction. What we've been doing is, aside from playing together and doing shows, you know, because we met in Los Angeles, we decided to play together. Everything came naturally, and then the next step was to go to the studio and create new music. We've been doing some shows on ZDF and German television, and trying things out. And now we're going to bring out new material for 2017. So we're always working with new talents, and it's just a question of time for it to come out. We've done new songs. We have songs, and you can look on the internet. We work with new DJs, so some young guys. We played last year in Sylvester, New Year's. We played before last year. We played for 800,000 people, and we played Girl Is True. Then we played one song from us. So that's what we want to do. We don't want to live the whole life Milli Vanilli, Milli Vanilli. The project is called Face Meets Voice, and we want to change some things, you know. But Milli Vanilli will always be around, you know. There's going to be like all groups, but we want to produce new music and make new sounds, and I think that's important for everybody. Every musician should go further. It's always good to play the old songs for the fans, of course. It's always a pleasure. Yeah. But you have to move forward and bring new music, of course. You know, so you play to your old fans and you make new fans. We live for music. So it's not that we just only hang for Milli Vanilli. He does projects, I do things, and we do music. Ač třeba byli Milli Vanilli považováni za největší playbackové podvodníky všech dob, nyní se jim daří a také s nimi se na mnoha akcích můžete vracet do 90. let.